Existují teorie, že každý člověk má mimořádnou moc. Jenomže většina lidí si to neuvědomuje. Nebo ji nedokáže aktivovat přirozeně. Navíc mnoho lidí není připraveno tuto skutečnost pochopit a uznat ji. Přesto se zdá, že důkazy těchto teorií nacházíme například v kvantové fyzice, v Bibli nebo v objevených svitcích z Mrtvého moře. Ve vesmíru existuje matice energie, která spojuje všechno, co existuje. Stejná matice je přítomná i v nás, v našem těle, mysli a duši. Proto můžeme mluvit i o božské matrici. Tyto tvrzení potvrdil Max Planck, otec kvantové fyziky, v roce 1944, kdy prohlásil, že celý vesmír a existence jako taková je pouze energie a všechno kolem nás je jenom iluze. Podle výzkumníka Grega Bradena, který tyto principy zkoumá již více než 20 let, objevil důkazy podporující teorii o matrici energie, o níž mluvil Planck. Planck ji popsal jako součást všeho, od hvězd přes horniny až po naší DNA a vše kolem nás. Nejde o nic, co by bylo možné pozorovat, například pomocí mikroskopu. Spíše než něco takového jde o vibrace, které vznikají silou energie. Žijeme v prostředí plném vibrací a naše tělo je tvořeno jejich energií, kterou také sami vysíláme. Zdá se, že energie je pevně spojena a propojuje veškerou hmotu. Zároveň nás ovlivňuje prostřednictvím našich vibrací. Experimenty ukazují, že největší sílu mají frekvence lásky a životní prostředí, ve kterém se nacházíme. Výzkumy ukazují, že naše DNA se mění v závislosti na vibracích, které vysíláme. Negativní emoce, jako nenávist, chamtivost a jiné negativní city, vedou k nemocem. Máme v sobě sílu, která nás dokáže uzdravit, ale také nám dokáže velmi uškodit. Podle vibrací, které vysíláme, můžeme měnit realitu kolem nás. To, jak vnímáme a myslíme na své okolí, ovlivňuje realitu. Kontrolovat a měnit realitu podle svého přání vyžaduje určité meditační a modlitební techniky. Ježíš o těchto zákonitostech mluvil, ale nezanechal žádné instrukce, jak dosáhnout změny reality podle svých představ. Katolická církev skrývá tyto znalosti již po mnoho a mnoho let. Nicméně v roce 1946 byly v jeskyních Qumrán objeveny svitky od Mrtvého moře, které zahrnovaly biblické texty a komentáře k nim. Tyto nálezy zahrnovaly i zlomky biblických textů, které byly od lidí, kteří nechtěli, aby se našli v křesťanských textech v Qumránu. V jeskyních Qumrán se našel 7metrový svitek, známý jako kniha Izajáš, který popisuje rituály a modlitby ke změně vlastní reality. Text byl napsán před více než 2000 lety a obsahuje informace o kvantových teoriích, které byly pro nás objeveny vědou až před 100 lety. Kniha také uvádí existenci mnoha realit a světů, které lze vytvořit silnou koncentrací mysli. Lidé věří, že kniha Izajáš z Qumránu
je důležitým spisem pro celé lidstvo, které je nyní ve spánku a je ovlivněno různými duchovními silami. Tyto síly nás údajně manipulují ve svůj prospěch. Kniha údajně obsahuje modlitbu, díky které se můžeme probudit a uvolnit se ze řetězů nevědomosti. Nevědomosti, které na nás uvalila vláda a církev. V rukopise se také uvádí, že si můžeme zvolit budoucnost, kterou si přejeme žít vědomně, a odhaluje klíče, jak se stát tvůrci své vlastní reality. Tato vodítka zahrnují i ztracené modlitby, prostřednictvím kterých můžeme uzdravit své tělo, přinést trvalý mír a zabránit katastrofickým klimatickým událostem, kterým může lidstvo čelit v blízké budoucnosti. Avšak dostat se k rukopisu stále není dovoleno.